Jak se cítíš, Terko? No, nově. Je to nový pocit. Jsi nabuzená, jsi nabuzená. Ne, jsem soustředěná. Takže, přátelé, připravte se na to. Připravte se na to, budeš střílet tak dvou. Asi jo. Rozhodčí. Tady, jo. Přátelé, žádný zvýhodnění, takže mě dejte střílet jak tady, jo? Takže přátelé, teď by to chtělo velký plnění, rychle, všichni, jako v tenise, a ticho. První pokus, dáme to jako trénink. Dáme tě tam živýho brankáře. A žádný díry. Tak to bude s rozjezdem. Jaromír Jágr. Ty krásno. To je tanec. Exibice. S někým okolo. Je to pravda. Ještě máme jeden pokus asi, že jo? Ano, jeden. Hele, který míček si vybereš? Tenhle. Tak, brankář se s nikým nebaví. A je to houpy platný. Takže dávám mikrofon rozhodčímu. Takže já bych prosil ještě jednou rozpřát.